Takže čau, já vás tady vítám u dnešního videa a dneska tady teda budeme hrát Retail Tycoon 2, kde je to vlastně hra v Robloxu, kde si stavíte svůj vlastní obchod a snažíte se ho prostě nějak udržovat. A my se dneska pokusíme dosáhnout našeho prostě cíle, vydělat nějaký peníze a mít úspěšný obchod, třeba jako tady týpek vedle mě. Takže začneme tím, že si dojedeme pro nějaký ty věci. Okay, tady to by se dalo používat jako zkratka. Ne, jo, nice. Takže ještě předtím než začneme, určitě nezapomeň dát like, zvonek a odběr, aby vám prostě neuteklo žádný moje video, jestli mě prostě chcete podporovat a jestli prostě vás baví můj content, tak. Takhle, přestože tady to první video, tak doufám, že vás můj content bude bavit. Jestli byste tady z toho chtěli sérii, tak určitě nezapomeňte napsat do komentářů. A tak, jdeme na to. Takže já si tady naloudím ten svůj krám. No nic, až dojedu do svého obchodu, tak se vám ozvu. Takže já už jsem tady teda u toho svého obchodu. A tady tak jako na té trávě lehce. Tak, dáme tam ty věci. Takže zaparkujeme tady, tak. A dát do toho. Tak. Ještě tady ty, vezmeme tady ty tyčinky. Dáme tam. Tak. To bychom měli. Teď už jen počkáme na zákazníky. To tak jak asi. Střih. No nic, u té kasy tak nějak jako nemůžu být, takže... Tak si ji posuneme. Nějak zjistíme, jak se to dělá. Buf, jo, ok. Tak, teď už by to šlo. Tak. Už. Tady na kase. Můžete ke kase. Kamu, s nima něco je tady s těma týpkama. OK, nice. OK, máme tady teda naše první zákazníky. Tak, pojď, dávej. Už kolik jsi to vzala? 3. OK. Tak se skenuje. Nice, plus $15. OK. Plus dalších $15, to je mega nice. Tak. A dej mi poslední item. Plus $15. OK, to je celkem... jsou celkem v pohodě peníze. Můžeš jít, pojď. Kamo, prosím. OK. Jsi skoupil. Ne, já jsem to neviděl před chvíli břicho. No nic, chtěl by to zboží, nějaký dražší zboží. Koupíme nějaký boty. Koupíme 10 bot. A kam pak můžeme dát boty? Boty můžeme dát sem. Těch ale má málo. Co znamená, že máme tady ten košík. Dáme pryč tohle a tohle, protože to prostě nepotřebuji. Tady do shelby a dám sem další tady regál. Nice, mega nice. I want a mobile scooter. Open registers. OK. Máme otevřenou pokladnu, pojďte. Tady ta hra je taková lehce zabudovaná. OK, pojď, dávej. To je hodně zákazníků. Nice, peníze. Dejte mi peníze. Chci peníze. OK. Když tak mi ještě napište do komentářů, co byste třeba chtěli jako změnit tady na těch mých videích, aby vás třeba víc bavili. A když tak mi to napište, jestli vám tady na těch videích něco vadí, takhle něco, prostě mi zkuste napsat svoji zpětnou vazbu.
No vlastně nejde slyšet zvuk, já jsem to tady smím. Ok, teď by měla jít slyšet i zvuk. Snad. Tak. Ok, dokončila to. To zadarmo to nedám. Víš co, víš? Dávaj. 4. Jenom dáme velký kapesný. A prostě se vám ozvu, už tam budu. Čau. Tam taky si tady dali jaký Tokyo Drift třeba. Mega nice. Nice. Zajdem k tomu. Jo. No nic, to je zase nutná cesta. Já se vám zase ozvu, až tam budu. Mám teďka vyvidnou takovou hru s driftama. Máme i celkem jde, takže jestli byste chtěli video tady z toho, tak si mám představám, takže se to dá. Jestli chcete video s driftama, tak já mám video. No nic, pojďte, zákazníci, hrňte se. Nice, z malýho kámo. Teď se furt chodí nakupovat i malý holčičky, co to jako je? Co to jako je? Co to je? To bude jen tak jako na úvod, abyste se se mnou jako seznámili a abyste když tak zjistili, jestli třeba nebudu váš nový oblíbený youtuber. Nice. Okay. Pojď, musíme doplnit ty chipsy. Tak, koupíme chipsy. Počkej, když se to nedělá. Shit. Jdeme botičky. Máme botičky sami. Budeme koupit chipsy. Jo. Nějakou chutné chipsy. To je jedno. Kde pak máme naše chipsy? Koupíme 100 chipsů za 10 000 korun. Nebylo to za 10 000 korun, nebylo to trošku do českých korun. Wow. Nice. Takže já jsem vám... Čau. Já se vám tak loudnám a jde. To bublí jako. Tady, tady je taková ta drift zatáčka. Tady se dá fakt driftit. Wow, tak to je nebylo. Aha, já to musím zapnout. Wow, kámo, tak tady to jsou drifty. Wow, jaký byl stand, kámo. Stand století. Ne, mě to zase... Točím se driftem. Trošku to driftili, ještě vypadám tady tu stáčku. Driftíkem, drift. Jsme tady zase. Unloading. Teď jsme koupili spoustu chipsů. Stock shells. Takže máme chipsíky. Dáme sem chipsíky. Dáme chipsíky. Dáme sem chipsíky. Nice. To je business.
tady spousty čipsů. Ale nemáme tady lidi. To je problém. Musíme trošku potom čipsy musí nám tak nějak jsem to tady tak nějak poklidil, v obchodě zatím nemáme. Okay, vypláníme tady koš. Chtělo by to nějak víc zákazů. Co ty? Chlape, pojď. Aha, chceš pokladnu, tak. To jo. Tak to jo, chlape. Pojď tady. Pokladna je otevřená pro všechny lidi, co chtějí do pokladny. Jo. Tak ne. Kámo, pojď. Na pokladnu. Kámo, týpku, tak ty seš mega zavěrá. Ty seš mega zavěrá. Čeká? Takže to by asi pro dnešní video bylo všechno. Uvidíme se zase příště.